jak léta jdou a hroby přibývají, počítám vrásky vryté do pleti. Koleje běží za tramvají, jak dálka sladkohořké prokletí. Má paměť šedý věšák na vzpomínky, zítřek i dnešek změní na kdysi. K Maxovi zajdu místo do Demínky, přečíst si dopisy. Na stole kroužky po přilitých číškách, peliněk s vínem leskle lepkavý a trapné básně v pramizerných knížkách, řídké jak bahno ze dna Vltavy. Zahrady oblékly se do šeříků, na bledém nebi temné obrysy. Zčernala věž i růže na keříku, zůstaly dopisy. Mé lásky stárnou obklopeny vnuky, kamínky týdnů v broži s jaspisy. A čas ten pianista jednoruký počítá dopisy. Smích jako náplast na strhané rysy a trocha citu aspoň ke vzteku. Co zbývá, nežli čekat na dopisy, není-li doteků.